Krásný dobrý večer, jak vidíte, jsem v polospánku, protože jsem před chvilkou uspávala Adama. Tomu to dneska trvalo extra dlouho, než usnul, protože máme den před 1. prosincem a venku začalo normálně sněžit. Podívejte se na to. Tady na balkoně máme bílo, vidím, že přestalo sněžit, ale já věřím, že znova začne. Dneska jsme tam taky dali světýlka, takže už jsme na chystaní, už máme tady na balkoně celkově takovou vánoční atmosféru. A stejně tak jsme tady dali vánoční stromeček, a to z toho důvodu, že my jsme ho měli namočený ve vodě. Pol se bál, aby, nebo upřímně, ono už to tam zamrzalo, ta voda. Takže jsme ho dali tady z tohoto důvodu, ale myslím si, že zdobit začneme až třeba ve středu nebo ve čtvrtek. Teď tady vidíte, co přinesl Pol. On koupil tady ty sáňky minulý rok, když jsme přijeli do Německa. Já jsem je teda nikdy neviděla, teď je vidím taky poprvé. A nepoužili jsme je. Tak snad tento rok se použijou, ale proč je přinesl? Tento rok budeme dělat novou tradici u nás doma. Je to celkově nová tradice, myslím, že je od nějakého roku 2005, co se slaví v zahraničí. Ale jmenuje se Elf na polici, neboli Elf on the Shelf. Tak toto vypadá. Přišel nám před pár dny tady ten balíček, co jsem já objednala Elfa. Ukážu vám, jak to vypadá. Otevřete krabičku, kterou já zase nemůžu otevřít. A v ní se nachází Elf a knížka. Elfové jsou pomocníci od Santy, kteří přijdou dohlížet na děti během prosince, jestli jsou hodné nebo zlobivé. A potom vlastně to řeknou Santovi a ten jim buď to přinese dárky, nebo nepřinese. Tady v té knížce si zaznamenáte, kdy u vás doma začala tradice Elf na polici a provází vás vlastně takovým malým příběhem elfa, který k vám přišel domů a úplně na začátku je napsáno, že musíte elfa pojmenovat. Takže my, co jsme vymysleli, je, že náš elf přiletí nebo přijede na saních a Pol ho tam nějakým způsobem bude muset nainstalovat a dáme ho na balkon. Myslím si, že Adamek bude z toho úplně jakože vyvalený. I don't know how to take this little thing out maybe here. Oh yeah, there is Velcro, I think. Mm-hmm. A tady je náš elf. How is he there? A nenechte se mýlit, on vypadá mile, ale dělá pěkné blbosti. So cute. A každý den to vaše dítě musí najít elfa a zjistit, co přes noc dělal. Takže je to taková zábava jak pro rodiče, kteří musí vymýšlet, ale hlavně teda pro ty děti, protože elf jim může dávat různé úkoly během prosince, může jim dělat různá překvapení a tak dále a tak dále. Takže my máme tady toho, jsem zvědavá, jak ho Adámek pojmenuje a myslím si, že bychom měli k těm sáňkám přidělat i tu knížku, že jakoby 1. prosince přijede a přiveze sebou knížku. Pokud vy budete chtít vidět, co náš elf každý den udělal, tak určitě nezapomeňte sledovat náš Instagram, protože já tam určitě budu každý den od 1. teda prosince, kdy k nám přijede, tak tam budu přidávat fotku toho, co ten náš elf vymyslel přes noc. Strašně se na to těším. No a jinak Adam ten byl tak nadšený z toho, že začalo sněžit. A to bylo asi poprvé, co jsme ho fakt viděli, tak strašně natěšeného. Že ten z toho měl takovou radost z toho, jak začalo sněžit, že fakt to jsme se shodli s Polem na tom, že to jsme ho ještě tak jako šťastného neviděli. A co jsem zapomněla říct je, že na elfa děti nesmí sahat, takže oni k němu můžou mluvit, můžou si ho prohlížet každý den a tak, ale a sdílet s ním své tajnosti třeba, aby řekl Santovi, ale nesmí se ho dotknout. He needs to like hold it in his hands. Will I... Is it so? Okay, so. Operace Elf zahájena. Operation Elf has started.
he's actually cute. He has cute face. You know? He looks like one of the kind of teddy bears I thought he saw before. Yeah. He used to have the same face, but it was like a monkey. Okay. It was like a monkey, but it had the same type of face. Okay. Oh yeah, I know which one you mean. Yeah, Mončičák. We call it Mončičák. Paul říkal, že to má podobný obličej jako Mončičák. Já jsem ho měla. Měli jste Mončičáka? I will put this into plastic, a bag. Or you can put it in the postbox. See if Santi left. Postbox? No, I want him to like deliver it to him. Okay. So have a look if we have here the plastic bags. Tady to by bylo ideální. Parádní, to akorát. Knížka je v sáčku. Sáček je jakoby dělaný úplně na ní. This is great. It's gonna keep it away from snow and rain or whatever. No a teďka chceme, aby Adámkovi elf zítra ráno, aby mu přivezli jeho oblíbené gumitky, protože, jak vy víte, Adam má moc rád gummy bears. I když to může vypadat, že jí tuny medvídku, tak se nenechte mýlit. Jako my, když kupujeme ty gummy bears, tak já a Paul sníme polovinu sáčku, jo. A Adam dostává na příděl, rozhodně to není tak, že bychom koupili gummy bears a to všechno měl Adam. To já spíš musím říkat tady, našemu taťkovi, aby se krutil. Ale Adam dostává na příděl a taky to není tak, že by dostával každý den gumítky, jo. To já u nás doma vždycky u našich slyším, jaký jsem kruťas, že vždycky říkám tak a už stačí, už nedostaneš žádný gummy bear a tak, jo. Tak. No, just keep it simple. Because he already seen this. It needs to be everything new, so that he doesn't know. Yeah, but that's packed. It's in the cellar, in some of the box. Yeah, the little heart thing, yeah. Dostane tři gumítky takto od elfa, jestli se tam vlezou. I think they will fit, no? Yeah, yeah, perfect. Yeah. What do you think, could he sit on book or will we leave the book behind him? The book should have the back. Yeah? Okay. Or to get the tracks. Yeah, make a tracks. Protože my jsme mu říkali, jsme ho na to připravovali, že každým dnem možná přijede elf, aby na něho dohlížel, jestli je hodný nebo ne. Takže... as much as possible. Yeah. Talk. I mean, this is cute. Paul jde zkoušet odfouknout svíčku, aby neudělal stopy hlavně. A svítilka zůstávají rožnutá až do rána, protože jsme Adamkovi řekli, že vlastně elf pozná, kde bydlíme, protože tady budou svítit světýlka. Ninja. A stop. Zítra ráno ho doufejme Adamek najde. Zavřem dveře. He will love it. Tím se s váma loučím a uvidíme se ráno. Tak se podíváme, jestli je sníh venku. Jsem zvědavá. Myslíš, že tam bude? Je tam, Adi. Je white car. Je white car. Úplně bílé auto. Úplně bílé. To není možné, jak to nasněžilo. Dejten Santa a jezdíček a elf. No, Santa, Ježíšek ti přijdou až 24. Ježíšek a Santa 25. Letí. Já nevím, tak musíme se podívat. Adamku, musíme se podívat za dveře tady, jestli tam třeba ten elf nepřiletěl. No a taky Santa.
Ne, Santa Ježíšek až za pár dní. I Christmas budou. Dneska ještě ale ne. Za pár dní. Pojď, podíváme se za dveře. I Christmas. Tady se podíváme. Vezmeme klíč. Kde máme klíč? Trousnou. Ty chceš trousnou házet sníh? Co? Co? Kde? Ady, on přiletěl. To jsou dárky. Tam něco přivezl. Jo. Podívej se, co to má, na čem to přijel. To byl asi Santa, tam přijde. Je, vezmeme ho dovnitř, jo. Aby mu nebyla zima. Jo. On přiletěl za náma. Jo. Přivezl ex, co v nich asi je. Je. Tak počkej, podívej se, pojď se na něho podívat, Ady. Dívej. No, má pásy, protože on večer asi spadl, tak mu musel, tak to musel přidělat. Tak počkej, musíme ho vzít dovnitř, aby mu bylo teplo. A víš co? Teďka si na něho můžeš šáhnout, ale potom se na něho už nesmí sahat. Teďka, protože přiletěl, tak se na něho můžeš podívat. Můžeš ho teďka ho můžeš vzít, ale potom už na něho nesmíme sahat. Co to přivezl? Podívej. A toto, co to je? Co to přivezl? To nějaký dárek přivezl, co to přivezl? Dej ho tam a opatrně, ať nespadne. Ty dárek. Díváme se. To dárek. To vypadá jako knížka, a kdo je na té knížce? Elf. On ti přinesl o sobě knížku, aby se na ní mohl podívat. Jo. Tobě je zima, já zavřu ty dveře. Počkej, ale ještě tam máme něco přece. Já mám golou čepicu. Má čepicu? Je holčička, Elf. Ne, tady to je chlapeček. Holčička by měla delší vlásky. To je chlapeček, Elf. Normálně toho poslal Santa, aby na tebe dohlížel. Já ty mini presents! No, chceš mini presents, ale to záleží na tom, jak budeš hodný. Protože on na tebe přišel dohlížet. Tak co ti přivezl na uvítanou? Notebook. Teda, Elfíku, ty jsi dobrý meser. Tady Adámkovi vozíš gumberry ráno, aby měl na snídani. Žlutý. A ještě tady ale jeden. Myslíš, že tady tam bude ten zelený? Je tam! On věděl, že ti má přivést i zelený. I Christmas, tam je sníh! Je tam sníh. Podívej se, jak nám to zasněžilo světýlka. Úplně moc. To má ten elf tam. To měl Thomas seatbelt. To má pásy, aby nespadl. Jo. Tak, necháme ho teď tady. Musíme se podívat na tu knížku, kterou nám přinesl. Jo. Tady je, Adamku, toto napsané. The first time I come to the place you call home, you quickly must give me a name of my own. My ho musíme pojmenovat. A? Musíme ho pojmenovat. Tady je napsané, že jak k tobě ten elf přijde domů, tak mu musíš dát jméno. Jak se bude jmenovat náš elf? Oni jsou zmrzlé, ty gummy, že? Jsou studené. No to víš, oni cestovali ve vzduchu tak dlouho. Tak zmrzli trošku. A jaké mu dáme jméno tomu elfovi? Mami? Jaké mu dáme jméno? Tow truck, no teda. Tow truck. Dneska vidíš všecko. To je stejné elf, jak má ty stejné. To je stejné písmenka, jako je elf červené. Podívej, děti píšou
Jméno toho elfa, jak se bude jmenovat? Zavřel oči. Zavřel oči chlapiček a přemýšlí. Jaké jméno dáme elfovi? Hanem, přemýšlej. No byl šťastný ten elf. No byl šťastný, aby byl šťastný, tak musíme mu dát jméno. Jaké jméno toto bude mít náš to je jméno náš... jako stejné. Ano, toto jsou jména, to děti napsali. Napsali Fred, Markle, Zart, Fisby, Criddle, Oodle, Foodle. Jaké jméno dáme mimo Adamku? Toto je elf, jak to je stejné. Toto? Zart? Jo. Ty musíš říkat Zart? Jo. Protože je tady napsané červeným písmem Zart, tak my mu budeme říkat Zart? Jo. Tak jo, tak náš elf se jmenuje Zart. Podle tady toho. Dobře, tak je to Zart. Jestli jsou děti hodné nebo zlobivé? Já už nezlobím. Už nezlobíš? Není možné, že zase přinesl 3 gummy bear. Není možné, že přinesl 3 gummy beary. Jo. Adamku, každý den ho teď budeme muset hledat. Každý den, když se vyspínkáme, tak on se někde schová tady u nás a my ho budeme muset hledat. Dívej se na něho, tady je ve vaně. A tady ti říká, možná budu v kuchyni, možná budu v koupelně. A je jenom na tobě, jestli mě najdeš. Můžu se schovávat u kvítečka, na polici, za rámečkem, kde budu. Uděláme si z toho hru. Tak on si chce s tebou vlastně tak hrát? Jo. Aha, tady je napsané. Tady ta tradice u vás začala. Musíme tady napsat, že dneska k nám přiletěl elf. Jo. A jak mu dáváme jméno? Máme ten sticker cars. Jak sticker cars by tam chtěl zdát? Jo. A měl ten rád, ten náš elf. Aby ten náš elf měl radost, tak mu tady nalepíš autíčka. Já budu monster that big wheel. Víš ten snad? Vidím ten sníh. Není možné. Je tam sníh. Je? Je tam sníh. Teda. Je Christmas. No Christmas, ty budou za pár dní. Dneska je ale první den, co můžeme začít počítat do Vánoc. Tak napíšeme tady jméno, jo? Já donesu pero. A to tam... A potom dáš mu tam... Ano, potom mu tam dáš ty nálepky. Přineseš zachlípí lepky? Nálepky taky přinesu, jo. Máme to tam napsané, kdy to začalo. We welcomed our scout elf by choosing the name Zart. Takže my máme Zarta. To je jak... To je Zart je elf. Zart je elf. Mám se to zní? Je to Adamku zní jak z Pána prstenů nebo z někama... Tak tady mám ty nálepky Ady a autíčko. A taky ten takové. Takové, jo. Ten... No, podívej se, autíček už tam moc nemáme. Ty jsi minule vylepil, jak jsme mu psali. Máme tam miniony, jak jsme psali Santovi a Ježíškovi dopis, tak je skoro všecky vylepil. Podívej. Vidíš to? Toto jsou... auta? No vidím, to už jsou jenom ale poslední auta, co máš. Víc jich nemáš. Ale tady máme ještě zvířátka, tak můžeš klidně elfovi tam nalepit taky nějaké zvířátka. A potom tady by měly být uprostřed ještě různé nálepky. Tady. Tady potom máme zvířátka ještě. Pěkně mu to tam nálep. Tak. Yeah. Vidíš to? Je šťastný ten. Je šťastný. Ten. Usmívá se ten robot. Usmívá se. Které zvířátko nebo co mu tam dáme? Seboha. Hada? Jo. Tak jo, tak šup, vezmi. Tak. To jsou takové nové. To jsou jiné. Kam mu dáš hada? Tady bude jako tam papat to... ten... Dobře, bude jako papat. Dinosaur! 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 So much fun! Dinosaur! So much fun! Dinosaur! So much fun! So much fun, tak tam si dělá dinosaura? Jo. Jmenuji je Trops. O, Triceratops? Toto vypadá, že to je spíš kdo. Podívej, jaké má ručičky malé vepředu. Jaký to je T-Rex. To je T-Rex. Padl nám. Tak ho kam ho dáš? Třeba tady bydlí. Můžeš, to je krásné místo, jo.
Adamek to tady tak krásně vyzdobil a dáme tu knížku, aby jsme na ní viděli vedle robota. Tady taťka postavil včera robota, já nevím, jak to Paul dělá, že on z toho lega dokáže všecko postavit, aj takové letadlo. No, taťka postavil takové nádherné taky letadlo na vodu, že může přistávat. To mamka neumí tak. My děláme sněhuláka, Adamek teda pomáhá. Tak, přidej mi tady sníh zase na to. Prosím, tak, děkuji. Ach, už. No way, tak s tím jeď. Parádní a jedeš. Jedeš, jedeš. Tak, a dáme ho tady na vrch. Já vím, že to je těžké, protože je tam sníh, ale tak to je těžká práce stavět sněhuláka. Tak Adamek to vyřešil po svém. Zvedl dumptrack a jde. To vysypal, děkuji. Máme sněhuláka dokončeného, tady je náš krasavec, ale pořád nemáme, nebo nevíme, co mu dáme místo nosu, protože já doma nemám ani mrkev, ani nic takového. Tak já jsem právě docvičila a chtěla jsem vám ještě říct k tomu elfovi, pokud by vás zajímalo, odkud se ta tradice vzala, tak původní tradice je prý z Norska, ale proslavila ji vlastně tady ta knížka Elf on the Shelf od autorky, tady tu mám napsané, Carol Ebersold asi, která tady tu tradici znala jako dítě a potom ji předávala svým dvou dcerám, dvojčatům. No až její dcery vyrostly a byly z nich dospělé maminky, podle toho, co teda vidím v té knížce, nebo jsem tak pochopila, tak se rozhodli, že by mohli tady tu jejich rodinnou tradici napsat do knížky a vytvořit tady toho elfa. No, napřed se to nezhledalo moc s úspěchem a oni prodávali tyhle elfy na vánočních trzích a online. Jak jsem si četla v té knížce, která vlastně přijde, nebo přišla s tím elfem, tak tam je napsáno přímo, že ta autorka, teď už je to stará paní, tohle měli vždycky jako zvyk u nich doma na Vánoce. Měli elfa, ne tady toho, ale prostě nějakou takovou hračku elfa, který tam byl proto, aby Dani dohlížel a který podával Santovi zprávy každý večer. Nemusel dělat různé vylomeniny, které si k tomu lidi teďka už vlastně přemysleli. Já jsem dokonce četla na jejich stránkách, že někteří lidi soutěží o tom, jestli který elf jako je lepší, který dělá větší blbosti. A ona říkala, že vůbec nikde není napsáno, ani vlastně v té knížce není nikde uvedeno, že elf musí dělat vylomeniny. Prostě tam jde o to, jak se to ta rodina zařídí. Může celých 25 dní sedět jenom na polici a dohlížet na děti, takže to je jenom na vás. Ona to tam hezky píše na tom internetu, že prostě je to jednoduchá tradice, jednoduchá hračka, která vám může pomoct vytvořit vzpomínky a vůbec to není o tom, abyste byli pod tlakem a museli jste vymýšlet, co ten elf dělá. My samozřejmě máme pár takových nápadů, nebo i jsme se inspirovali na internetu, co chceme, aby náš elf dělal, protože prostě z toho Adam bude mít radost. Je to podle mě hrozně hezká tradice a u nás ji určitě zavedeme, protože Adam už se na něho byl asi dvakrát nebo třikrát dívat a vždycky říkal, že on se usmívá a tak, takže o tom to je. Adamek tam odpočívá, taťka šel pro prádlo do sušičky, ale taky protože je dneska 1. prosince, tak začíná, že jo, adventní kalendář a já jsem taťku poslala, aby ho naaranžoval a ani tady nemáme elfa. Adam si teda vůbec nevšiml ani, že chybí tatínek, a ani, že chybí elf na křesle a toho dneska kontroluje celý den. Takže je to zatím dobré, nevšiml si. Já se vám přiznám, já jsem pořád ještě nenaplnila ty sáčky. Jak jsem říkala, že budu dělat ten adventní kalendář pro malého, jsou pořád v krabici a ani nevím, jestli je budu plnit, protože jsme pořídili tady ten parádní adventní kalendář a myslím si, že to i bude stačit. Aha, není tady elf? Ne. Kde je? To až přijde taťka, tak se ho musíme zeptat, musíme mu to říct. On zmizel. Asi utekl. Myslíš, že utekl? Ztratil se. Ztratil se, no já doufám, že se nestratil. Jo. Mami, you were telling me that the elf was away every night? Every night, yeah. Every night he goes to Santi to tell him if you've been good or bad. Ah, so that's what, he's called the Santi to tell Santi if you're a good boy or not. So today, Adam, were you a good boy? Yeah. Well, then Santi gets to know that. Yay! Slyšel jsi to? Did you hear something? Slyšel jsi to?
Já jsem slyšela něco za dveřma. Daddy. Maybe it's the elf from the way. Jdeme se podívat. Would you hear it, but you have to open the door, Addy. Já jsem slyšela za dveřma něco. Let's go. Já jsem slyšela za dveřma. Ukaž. Co tam je? Darky. Oh, elf ti něco tam nechal. A tam jsou alci. On ti tam něco nechal a on zmizel. He disappeared. I think the elf gave this, I don't know. I used to have a look at this. No way. How does this work? How does this work? Musíme zjistit, jak to funguje. Jak to funguje takové. It's from the end of the present. He gave you present and he disappeared to Santa. Jo, he disappeared. He seems more on me. I have to say thank you, yeah? Oh, podívej. To je teda krásné. A víš, co musíš? Ne. Dělat. Najdi číslo jedna. Tam jsou čísla, najdi číslo jedna. Kde je číslo jedna? Tam je, správně. Tak, teď to musíš otevřít. Mhm. Tak, co tam bude inside? What's inside? Co tam je? It's car. Wow. Tam je car. Hot Wheels car. Oh. It's a fast one, isn't it? Tak. Teď to jde do trouby. Tak a jsme na konci dnešního videa. Já doufám, že se vám vlog líbil. Myslím si, že byl tentokrát plný zážitků a radosti a tak. A tak by to podle mě mělo být, že ten prosinec je celý takový kouzelný a plný překvapení pro ty děti, protože nakonec je kouzelný i pro vás, když sledujete, jakou mají radost z těch maličkostí, které pro ně můžeme udělat a tak dále. Tak mějte se moc hezky, pokud byste nás chtěli sledovat i jinde, tak můžete na Instagramu, kde mimochodem určitě uvidíte každý den příspěvek o tom, co náš Zart udělal. A taky nás můžete sledovat na Facebooku, odkazy jsou jak dole v popisku pod videem, tak v informacích tohoto kanálu. No a já jdu teďka ještě doupravovat tady to video, no a potom jdu teda vymyslet, co dneska náš Zart udělá. Mějte se hezky a